Vyfotit kvalitní fotografii není tak jednoduché jako vytáhnout mobil, cvaknout a sdílet. Profesionální fotografie je poctivé řemeslo, umění, které si zaslouží naší pozornost. Stále jsou to totiž lidé, pro které je fotografie nejen život, ale i obživa. Proto jsme se rozhodli spojit se s etablovanými fotografy ze skupiny 400 ASA, abychom mohli ty nejlepší fotky vystavit tam, kde budete moci vidět třeba i v čase, kdy jsou galerie zavřené. Ve výlohách, v kavárnách a restauracích v Praze, Brně, Opavě, Plzni a dalších se objeví originály profesionálních fotografů, fine art printy, které si budete moci koupit domů. Navíc se chystáme spustit webovou platformu, na které propojíme umělce a širokou veřejnost. Takže nápad, vizi, fotografii i ty prostory už máme a teď nám chybí jenom vaše podpora. Takže já jsem měla poslední výstavu loni v březnu a od té doby úplně nebyla vhodná doba na to vystavovat, ani nebyly možnosti, takže jsem nadšená, že jsme vlastně přišli na způsob, jak dostat teď fotky k vám.